Česky fosky zdravím vás, já jsem Bluša. Ano, vyslovuje se to Bluša, protože prostě debilnější jméno jsem si vybrat nemohla. Nicméně, tuhle z tu chvíli mám 199 odběratelů na mém jakože druhém kanále. Bluša Sings Dubbings, se to jmenuje, já už nevím, jak se to jmenuje. No tak je to další debilní jméno. Nicméně jsem si jako speciál, protože to za chvíli bude 200. Jsem se pro vás připravila, jak to říct, já jsem přemýšlela, jakou písničku by vám zahrála. A jedinou, kterou pořádně umím, tak je Falling in Love with You od Elvisa Presleyho, takže uslyšíte tohle. A jelikož můj kanál se zabývá Undertaleem a jakože FNAFkem, tak ale hlavně Undertaleem tak, že bych to zaspívala jako Undertale postavy, jo. Takže užijte si to, yay! Děkuji za 200 odběratelů, odebírejte plus, jo, oh yeah, oh yeah.